Tačku. Tak hoši, zase nám to spadlo. Na Libor. Dělej, ty netlačíš vůbec. Co? Vejš. Jak vejš? Kuba vejš. Netlačíte, co hoši, no? Tak se tady jede, protože tady máme tohle, že jo? No. Jo, takhle. Tak Libor mám zkusit nemohla. Vejš trošku. Co tam děláš, kurva? Ale to je oblík, ne? Tyhle, padá nám to ještě. Dělej! Ten prosím, nevěděl. Já budu udělat na špička. Mě to ale nezajímá, vole, jak to. Tak tam proženě řepík velký, vole, jo, co dělej. Ty vole. Počkej, kladivo. Sná. Kladivo, to. No, dobrý. Čili horní, jo? Tak. A máte to ve vodováze? No tady máme nahoře. Už to je? Jo. Posrali, to jsem drží. To skřípku pazu. Teď jsem tam udělal Úplně pošvejkaný, to už nám vůbec nezvedali, protože jsi tím děláš. Vidíš to, ty úplně... Co? Tam je...